vy boxujete vozidlo a on vyleze a rozhodne se běhat před autem, který tam jezdí. Víte, jasný porušení jakoby nějakých základních pravidel toho policisty a ne mě. Tak se odvolejte na soudce, státní zástupkyně rozhodla. A ty byš do prdele, Pablo, já se tady bavím s kolegou vaším. No samozřejmě. Tak celou dobu držím s váma, vy tady dojdete kouknout, takzvaně do kroužku doplnit. Ne, mně se líbí jenom změna od humoru k tomuhle. Teď nevím, kde jsem skončil kvůli vám.